Teď vám ukážeme záběry, které 45 let nikdo neviděl. Televize Nova získala unikátní dokument, ve kterém lidé vzpomínají na mobilizaci z roku 1938 přímo v pohraničních pevnostech. Tento film vznikl přitom až 30 let po podepsání Mnichovské dohody. Střelec si zamířil, tam je a granát letěl. Takhle nahoře jsme se vždycky dívali do předpolí. Dlouho. A najedl ta mobilizace, to byla vám, tu, u té osadky vám taková ohromná radost. V září 1938 byli mladí, plní síly, plní odhodlání bránit Československou republiku. Mobilizace povolala do zbraně přes 1 000 000 mužů, obsadili hraniční pevnosti i bunkry a čekali, až přijde nacistický útok. Jenže nakonec se bylo proti komu bojovat. Naopak přišla Mnichovská zrada. 29. září 1938 se Německo, Británie, Francie a Itálie dohodly a 30. září podepsali, že Československo musí Německu postoupit Sudety, včetně pohraničního opevnění. Vojáci připravení k boji museli odejít. Plakal kdo mohl, protože byla to ráno sterující. Věřte, že po těch cestičkách z hranic, po kterých odcházíme, po těch se zase budeme vracet. A tak se říkali, vidíš ti na domečku, teď tě opouštíme. A říkali jsme si, že v tobě zůstaneme a že nám, že zůstane třeba s... Už 76 let si Čechoslováci kladou otázku, měli jsme se bránit. Stavebně byly pevnosti připravené, horší to bylo s armádní podporou. Třeba v předpokládaném hlavním směru německého útoku na Plzeň. Čára dvou sledů lehkého opevnění, která byla poměrně silně obsazena pěchotou, ovšem postrádala dostatečnou dělostřeleckou podporu. Obránci československých hranic se u pevností opět sešli po 30 letech, tedy v září 1968. Ani po tak dlouhé době, ale na kapitulaci nezapomněli. Já na to ani nesmím myslet, že jsme museli nějak odejít. Nazval kabaláť. Je velmi pravděpodobné, že by československé opevnění v roce 1938 nakonec padlo. Podle odhodlání jeho obránců by ho ale nacisté zdolávali řadu dnů, možná týdnů. Jakub Vrán, Televize Nova.